Strana 34, cvičení 3, přečteme si zadání. Zapište jako příklady bez závorek i se závorkami a vypočítejte. Takže příklady bez závorek i se závorkami. Co máme počítat? Paní Novotná, pan Vacek a paní Němcová si každý měsíc spořili v bance stejnou částku peněz. Kolik našetřil každý z nich za 9 měsíců a za 90 měsíců? Tak začneme u paní Novotné. Tak ta spořila a za jeden ten měsíc tam uspořila 1000 korun a 500 korun, takže 1500 korun. Jak to můžu vypočítat? Její úspory za 9 měsíců. Mám počítat se závorkami i bez závorek. Tak se závorkou. Určitě můžu dát tu tisíci korunu a pětistovku do závorky a vynásobit to 9, čili tisíc pětset krát devět. Hm, ale tohle to asi musím vypočítat pod sebou, to já neumím. Tak, takhle, pravítko, jenom z hlavy, tak tadyhle to není, tadyhle je násobení. Takhle, takhle, 9x5, 45, 5, 1, 9x1, 9, 3. Takže to je, tři, rovná se 13 500. Tak, ale já to můžu vypočítat tak, že vy, vynásobím zvlášť tisící koruny a zvlášť 500 koruny. Tak, to si myslím, že už bych dal v hlavě, takže to je 9000 a k tomuhle 9x45, 4500, vidíte, 13500. Tak a tohle můžu zapsat i bez závorek, protože Vím, že to násobení stejně budu počítat dříve než to sčítání. A potom by to pokračovalo stejně. Tak to bylo krát, krát, krát 9 měsíců, čili ještě 90 měsíců. Takže to samé. 1000 plus 500 krát 90, takže to máme 1500 krát 90, takže tady si trošku pomůžu, ale to smažu, jo, tadyhle musím smazat i tohle to přepíšu, tak a už to mám 0 a teďka už je to toto samé, 5, takže vlastně o 0 více. 100, 35 tisíc. Tak a teďka. A já to můžu napsat bez závorek. 1000 krát 90 plus 5, 90 jsem říkal, plus 500 x 90, takže 90 tisíc plus 45 tisíc je těch 135 000. Tisíc. Takže vidíte, tady jsme počítali 9 měsíců vlastně třemi způsoby. Tady bychom to taky dokázali třemi, ale tady z toho jsme udělali jenom jeden fajn. Tak to se podíváme na řešení, trošku je to tady větší. Tak a mají to tady vypočítané vlastně stejně. Tak teď si prosím vás, vyberte buď pana Vacka nebo paní Němcovou, a také spočítejte, kolik by uspořili za. 9 měsíců a 90 měsíců a za chvíli se na to podíváme. Tak můžem. Tak, kdo počítal pana Vacka? Tady to musím trošku zmenšit, aby jsme si to mohli přečíst. Takže pan Vacek za 9 měsíců 22 500 a za 90 měsíců 225 000. Tak a teďka paní Němcová, takže ta uspořila 7200 za 9 měsíců a 72 000 za 90 měsíců. Tak, když počítáme, přemýšlíme, jestli tam dáme závorky, nedáme závorky a taky, jak se nám to bude nejlépe počítat.